Odemykací kouzlo neboli alohomora slouží k odemykání různých předmětů. Nejznámějším použitím jsou ale asi dveře. Kvůli tomu se také kouzlo občas přezdívá zlodějův přítel. Alohomora dokáže odemknout objekty zamčené proti kouzlem Koloportus, ale není účinné na kouzlo proti kouzlu alohomora. Slovo alohomora pochází ze západoafrických vešteckých zaklínadel a znamená přátelský ke zlodějům. První známou osobou, která toto zříkávadlo použila, byl antický africký kouzelník, který toto kouzlo naučil zloděje Eldona Ersrika. S kouzlem se pak zanedlouho poté Eldon v 17. století vrátil do Londýna. Tam kouzlo ale nikdo neznal a tak s ním vykradl řadu obydlí kouzelníků a mudlů. Tento jeho teror trval do doby, než bylo vynalezeno protikouzlo. Alohomora se od Eldna rozšířilo, protože jeho tajemství vyzradil vždy výměnou za svou svobodu, když ho nějaký majitel u vykrádání chytil. Alohomora ale nebylo první kouzlo, které k účelu odemykání předmětů sloužilo. Před ním ještě existovala kouzla Portaberto a Sezame otevři se, ale obě tato kouzla za sebou zanechávala znatelné stopy, jako například vypálenou díru ve dveřích. Alohomora! Dovnitř! Odemykací kouzlo se učili studenti Bradavic nedlouho po svém příjezdu do prvního ročníku. Použila ho pak například Hermiona na dveře, které hlídali Chloupka. Kromě ní kouzlo použil například i Mlok Scamander na trezor, kde se schovávali jeho hrabák. Lord Voldemort se za pomoci tohoto kouzla dostal do domu Potterových, kde pak zavraždil Jamese a Lily. Proti kouzlo proti odemykacímu kouzlu své jméno nemá, ale víme, že ho kromě Londýňanů v 17. století použil i pravděpodobně profesor Kratiknot na dveře vedoucí ke kameni mudrců, Albus Brumbál na bránu do Bradavic nebo například Percival Graves na dveře své kanceláře. Alohomora. Ah, tak ty peníze chcete ukrást, co?